Jak je to dávno, co jsme byli nad tím hlavákem? Dva roky? Já mám pocit, že to byly 2 roky, že jsme se minulý rok nesešli, nebo to byl rok. Pak jsme se chytli chvilku jo. Na té kampě. Takže pak ty jsi mě zmizel na ty Kanáry a já občas dostanu nějakýho maila, na něco kouknu, ale vlastně ani nevím, v čem jedeš. A to bych prostě chtěl probrat, jak ty jsi to vlastně... No. To byl rok 2013, to bylo vlastně ve chvíli, kdy jsem končil v práci, nebo vypadalo to, že skončím úplně, pak jsme to domluvili právě na jeden den. Jako... Můžeš skákat do řeči, ne? Určitě. Já jsem začal rozlišovat práci a zaměstnání. Ano. Jako dost, jako že jsem na to citlivý, že ty pracuješ hodně, jak tě znám, ale nejseš už teda v tom zaměstnání teďka. Teď je to tak, že do konce října ještě na ten jeden den. Jo, teď jsem to ukončil a do konce října ještě jsem, tak už to poběží jenom. Ale bylo to na jeden den domů. A to bylo, co to je? Já jsem studoval molekulární biologii, takže vlastně firma, která vlastně... Pořád ještě v tomhle oboru původně. No, ale vlastně jsme to furt, jakoby ze 4 dní to šlo na 3 a pak na jeden den. Jsi jako snižoval úvazek. A už tě to vůbec nebaví, ten obor? Ale mě to baví, ale řekněme, že to je jakoby v tuhle chvíli... Ještě poslední věc v tom životě, která není tak, že by mě to vyloženě bavilo. Musím tam jednat prostě let, kdy samozřejmě jako s lidma, kdy ty jednání jsou úplně něco jiného. Když si prostě já se s lidma, který chtějí buben, tak já se s nima bavím úplně jinak. Je to prostě všechno, to je jiný trošičku, když jednám prostě s manažerama z Ameriky, tak je to o něčem úplně jiným. A ty mají prostě ten život postavený na jiných hodnotách. Jiné hodnoty, prostě čísla. A rozumím. Takže s tím úplně končíš a čím se teda bavíš ve svém životě momentálně? No, tak bude toho víc. Tak jednak šamanský bubny jako takový, bubnování. Prostě teď třeba poslední 3 dny jsem hrál v vlastní školce s dětma, ve stacionáři s vlastně mentálně a fyzicky postiženýma lidma. Mm-hmm. Včera jsem hrál tady někde po Praze, prostě se odvírala veganská restaurace, tak jsme jim hráli prostě. Jsme, to znamená, jsi v nějaký partě? Ale jakoby nemá, není to jako, že by byla nějaká kapela, je to prostě spolupracuji se spoustou lidí, ale vždycky jsem takový jako externě, prostě nemám nic, že bych jako někde byl ukotvený, mě to vyhovuje. Super. Teď nám přišlo tohle, uděláme to, líbí se nám to, jo. Pak můžeme pokračovat, nemusíme, prostě otevřený věc. Bubny si koupíš nebo vyrobíš? Ne, bubny dělá můj kamarád. Dělá kamarád. No, a dostal ses k tomu jak? Jak tě napadly bubny? Ale to je jakoby, ono to přišlo původně, jsem hrál na Píštělu koncovku a spolupracoval jsem s občanským sdružením Návrat koncovky. A potom nějakým způsobem bylo toho zase, prostě udělal jsem tak, že toho bylo nějak hodně moc v tom mém životě, jsem nestíhal, tak jsem to musel vlastně ukončit. A potom postupně nějak se na mě začaly obracet ty školy, školky a prostě nějak to přišlo samo. No. Se říká samo, ale víš co, to přijdeš někde do nějakého místa, tam dobře zahraješ, my si zapamatujou, řeknou to kamarádům. Tak to bylo o tom, že ty lidi mě s tím prostě viděli, mě to bavilo a začaly se na mě obracet a jo, tak jsem vlastně ty... Chápu. Bubny, super, co dal? To je jedna věc. Druhá věc, masáže. A něco, čemu já nevím, jestli můžeme říct konzultace, nebo nechci říct tomu jaký radění. Prostě lidi se na mě obracejí ve chvíli, kdy většinou není vůbec jako dobře. Tak to je druhá taková věc. Třetí záležitost, jakoby dělám si, mám několik vlastně webových stránek. Počkej, než půjdeme k těm webovým stránkám, ta masáž, vzpomínám si dobře, že ses k tomu dostal přes bolavý záda, nebo ne? Že tebe samotného začaly bolet záda. Jaká byla ta cesta k těm masážím teda? Jak to, že ty dneska máš příjem z masáží? Ale to bylo tak, že já jsem měl problémy se zádama, měl jsem něco s páteří a ty doktoři říkali, to s tím letím, prostě si musíte zvyknout na tu bolest. Tady jakoby dáme tyhle ty léky teďka a oni třeba za 5 let přestanou fungovat. Tak prostě napíšeme jiný. Samozřejmě jsem absolvoval rehabilitace, všechny ty procedury, ale jako nepomáhalo to. A já jsem potom potkal, vlastně měl jsem úžasný štěstí, protože jsem potkal paní 75-letou, která mě masírovala a ona mě tenkrát strašně vynadala. Hrozně moc mě prostě jako vlastně setřela, že mě je 22 a že mě nemají vůbec co bylo záda. Ve 22 to bylo. A že vlastně já bych měl masírovat jí čas. A ona to byla pravda. A mě tím vlastně pomohla, protože já jsem si to jako potom. Ona mi vlastně řekla tu zásadní věc, ona říkala, podívej, mě je teďka 75, a když mě bylo 50, tak mě bylo fyzicky mnohem hůř, než mi je teď. A já jsem říkal, aha,
A co to jako bylo ta věc, která ona říká, já jsem prostě začala každý den cvičit. Hmm. Což samozřejmě pro normální člověka, a tenkrát pro mě to bylo jako cvičit. Prostě ne, to je jak ukřižovat, jo? To je prostě hrozně pejorativní slovo, cvičit. Jo. A s tím jsem třeba i bojoval, takže pak jsem se to musel převíct na takovou věc, jakože nejdu cvičit, jdu se protáhnout. Já, to mi šlo. No a pak vlastně ty záda jsem si dal, začal jsem potom cvičit jogu a ty záda se vlastně jsem si dal úplně do pořádku sám. A po nějakých několika měsících vlastně fakt jako dost zásadních bolestí se to úplně změnilo a já jsem najednou zjistil, že kdybych těm doktorům uvěřil, tak bylo vymalováno, jo, prostě. No to jo. A vzhledem k tomu, že já jsem si řekl, že prostě udělám všechno pro to, že nevím co, ale že udělám všechno pro to, aby ty záda byly v pohodě a udělal jsem to, tak ty záda se daly do pohody a pak vlastně za nějaký čas mě napadlo si udělat prostě kurz, tak jsem si ho udělal a zjistil jsem, že mě to baví a i svýho času jsem jakoby tam jako ty lidi vlastně učil ty masáže dělat, tak to byl zase ještě úplně jiný pohled na to, protože někdo, jako zjistil jsem, že někdo třeba má obrovskou snahu, ale jako nemá tam to cítění a ta masáž od něj třeba bolí, jo. I když on se ho fakt snaží a vidíš, a pak tam byli lidi, kteří se na to vůbec nepřipravovali, prostě nic neznali, až na tebe dali ruce, tak si takhle jako vytek prostě z toho lehátka dolů. To byl taky zajímavý pohled, no. Rozumím. Dobře. Bubny, masáž a ty stránky? No a ty stránky, oni vlastně asi jako mám 5 z těch různých webových stránek. Zajímalo, co se ještě existují skříci a právě jak nablavá záda. No. Pořád. Jo, to jsou vlastně většina těch věcí, které dělám, taky zároveň prostě někde mám na webových stránkách, takže ty lidi to můžou najít a taky tím je vlastně určitým způsobem to tak právě funguje, že někdo se podívá na skřítky, ale samozřejmě v podpisu tam dalších 5 webů, oni se podívají na něco jiného a zjistí, že dělám tohle a že dělám tamhle to. A... Jo. Takže spousta lidí vlastně, je to takový, jsem jako myšmaš na jednu stranu, na druhou stranu vlastně je to jako velmi rozmanitý a na jednu stranu mě to baví, na druhou stranu už teďka zjišťuju, že ale je potřeba trošku víc to jako zafokusovat. Už těch věcí je teď tolik, že se na mě obrací prostě spousta lidí, když jsem byl schopný odpovědět každý den na ty věci, nejsem teď už prostě, už potřebuju to jako, že se potřebuju čas pro sebe a už i to jako tvoření ty videa pro ty lidi a podobně je potřeba tomu jako dát nějaký prostě rámec, protože pak to vypadá tak, že ten člověk už by opravdu jenom seděl jakoby u těchto věcí, u toho kompu a to je to, co jako nechci. To mi přijde taková jako tíha té svobodné práce, kdy seš to ty sám, kdo si rozhoduje o tom, co budeš dělat. Ještě možná takovýhle povahy, jako jsme my dva květnatý, tak jako se ti to jako rozkvete. Že já se pravidelně dostávám do bodu, kdy zjišťuju, že už je to jako nadmí, víš, mi to jako přestává bavit dokonce, jak je to už jako, víš, jako, že jsi jako přežraný. Že už jako, přehlcené, je to přehlcenost prostě. A začínám pak jako sekat a ubírat, ale nemyslím si, že na to někdy jako přijdu, že to vždycky bude takhle, že prostě jako jedu z hodně do mála, z mála do hodně. A že to je furt, jo, že třeba teďka, já jsem v situaci, kdy vydáváme 3 knížky najednou. Moje, na který dělám 2 roky, ale pak ty 2 krásné knihy, které mi přišly stylem, hele, mám knížku, nechci tady vydat. A to jako prostě musíš, to nemůžeš odmítnout, říct, jak my teďka nemůžeme, tak když tak jako za rok. Tak prostě, jo. Takhle si myslím, že to tak nějak jako vždycky bude, no. A přijde mi, jak jakoby mizí to zaměstnání, jo, to, když se zadívá, že jo, na všechno jsou dneska apky, ještě roboti. Promiň, jenom jako foneticky zaměstnání, od slova městnat. Jsme zaměstnaní. Jsme vlastně v rámci městnání. Ty tam vidíš město? Mě ne, město. Víš, co je městnání? Když se ti městná krev, je to, že to je neprůchozí, že vlastně se zacpe, je to zacpaný. To mě nepadlo, děkuju. No nicméně, zaměstnání, ať už tomu budeme říkat, jak tomu budeme říkat, tak to byla a u nás v naší části světa ještě furt je dominantní forma práce. A ono to mizí a bude mizet, především ta rutinní, která se dá snadno nahradit strojema. A já pak vidím víc a víc lidí, kteří se vydávají tou tvojí, mojí cestou. A začal jsem tomu říkat patchworková práce, kdy prostě jako by máš nějakých x projektů a teď různě jako jakoby přeskakuješ a nejseš už takový ten specialista z toho 20. století, který jako měl ten jeden obor a teď vlastně nic jiného neuměl, ale uměl ten jeden pořádně a na všechno ostatní se najímal ty experty a odborníky. A přijde mi, že se vlastně vracíme, kde jsme už v lidské historii byli a to
to do modelu lovec sběrač, kde ty lidi taky museli, aby v tom pralese přežili, tak museli mít spoustu různých znalostí, dovedností, znát všechny možné rostliny, kytky, zvířátka, fungování přírody. A pak, když přešli na pole, tak tam měli to, ten jeden svůj plouch dokola, to tam jako mydlili v továrně, to už vůbec. A že vlastně ta dnešní doba se tý lovecko-sběračský začíná podobat znova, protože ta rutinní práce se automatizuje a mizí. A už to zase začíná být takový jako v tom pralese, jako, že vlastně nevíš. Když se něco vymyslíš, ono o to přestane být zájem. Klima se mění, uprchlí se ne, ono teďka ťukají, jo? Všechno je prostě jako jinak. Takže já díky za každý příklad člověka, který umí ukázat, jak prostě se v té dnešní době k práci postavit, protože to zaměstnání jako mizí a zmizí. Já musím říct, že mě vždycky byl jako blízký minimalismus a mě v něm prostě to dobře. Je další téma. Jakoby mě je prostě v něm fakt dobře a líp, čím toho míň jako mám. Což třeba i v tuhle chvíli vím, že trošičku ty lidi v mém nejbližším okolí až jako trošku někteří děsí, ale... Pojďme ho nechat zaparkovaný, a to, ten bych taky chtěl, na ten si určitě chci zeptat. Pojďme ještě dojet ty tvoje projekty, co tam všechno je. Bubny, masáže, ty skříky jsme neprojeli. Děláte je ještě vůbec, nebo jsou starý videa? Takhle, jsou to starý videa, neudělali jsme nový videa, nicméně jakoby má to pokračování spíš v té podobě, že jakoby divadla. Prostě vlastně to, co jsem dělával v těch školách, školkách, jako naživo, člověk, tak jsem prostě zkusil dvakrát, že ty nástroje třeba nepředstavuje člověk, ale skřítek. Hezký. A ty děti prostě... No jasně. A teď už to dělám tak, že tam přijdu jako člověk a zeptám a řeknu jim, než se představím, tak bych rád věděl, jestli byste jako chtěli, aby vám to tady představil člověk nebo skřítek. Odpověď je jednohlasná vždycky. Jasně. Tak já pak řeknu, tak teď už se můžu představit a jsem ten a ten skřítek. Takže a v tyhle to už si máš kvůli skřítkovi? Ne, nebo? To tak asi vyplynulo. Nemám to kvůli tomu, i když. No. Tak tedy, a čistě ekonomicky, protože se bavíme o práci, z toho máš taky nějaký příjem z těch jako skřídků? Z těch videí ne, to prostě já už jako teďka v tuhle chvíli to těm lidem prostě pouštím free, protože jakoby dávám jim to. A bývali z toho peníze? No, jako ze skřídků zrovna takhle je zájem o tu knížku vlastně, o tom, jak to udělat, aby ty záda přestaly bolet, ale skřídci nikdy moc jako... Skříci nikdy moc nebyly záležitost, která by jako vydělávala peníze, nicméně spíš to lidem představilo jako nás, jako dva, když to řeknu, pošuky, který dělají takovéhle věci a spoustě lidem se to líbilo, a pak se dívali na další věci, které byly třeba ty bubny, nebo... Jo, takže, ale v tuhle tu chvíli to třeba žije v té podobě jako divadelní a tam to samozřejmě... Jako že vám chodí poptávky, abyste přišli někde zahrát skřítky. No. Rozumím. A ty bolavý záda, to bylo o čem? A je o čem? To je prosím tě elektronická kniha, protože celý ten, jako řeknu, trošičku trik je o tom, že aby ten člověk vůbec, pokud má nějaký dlouhodobější, trvalejší problémy se zádama, tak samozřejmě těch důvodů, proč se to děje, je spousta. Nicméně, jako jeden řeknu naddůvod nebo poddůvod spíš je ten, že prostě my žijeme takový život, který vlastně není vůbec slučitelný s tím, aby se ty nejenom záda, ale vůbec to celé tělo mohlo cítit jako dobře. Jo. Já tomu říkám, že žijeme v nefyziologickém prostředí. Jako žijeme, je to prostě na spoustě úrovních to tělo je zatěžované tak moc, že nemá jinou vlastně možnost, než se bránit, jak dokáže, a pak už je to jenom něco, co se provalí. Jo. Prostě spousta lidí, a já jsem to dělal úplně stejně, prostě žil jsem tak a právě protože jsem to zažil, tak jakoby dokážu to snad těm lidem nějakým způsobem zprostředkovat prostě v rámci toho textu, na čem všem jako záleží. My si prostě myslíme, že když budeme fakt spát dlouhodobě 5 hodin denně, budeme potřeba 9, že to jako půjde. No ono to půjde 10 let, 15 a pak to prostě najednou nejde. Jo. A teď my děláme vlastně, my se k tomu tělu chováme jako dost hrubě, bych řekl, desítky let. A pak čekáme, že přijdeme k doktorovi a on to za týden vyřeší. On. No jo, přesně. A ono to nefunguje. A my jsme z toho jako nešťastní. Pak říkáme, zkoušel jsem všechno a zkoušíme měsíc. A to všechno znamená, zkouším všechno, co vlastně nevyžaduje jakoukoliv změnu v mém životě. A pak říkáme, ono to nefunguje a já teda vlastně jsem na těch práškách končil, protože ono to nefunguje. Oni mi nepomohli a já jsem celý měsíc něco dělal a zapomínáme na těch celých 30 let nebo 5 let.
A já se tam snažím vlastně ty lidi, kdo ví k jedné věci, že jako moje poznání je, že přirozený pohyb, přirozený prostě chůze, prostě lezení, plazení, plavání. No, no, pokud no, pokud no. Tom, tenhle ten pohyb dáš tělu 10 minut denně, každý den, tak za půl roku to tvoje tělo je úplně jiný. A má možnost se, jako, když to řeknu, vyhrabat z hrozných stavů. Ale pokud mu to nesprostředkuješ každý den, tak to tělo nemá jediný důvod si myslet, že by se něco mělo měnit. A ten jakoby, trik je teda v tom přivízt vlastně člověka k tomu, aby začal denně 2 minuty cvičit. Protože když ti řeknu, každý den 5 minut budeš cvičit, tak ti garantuju, že do 14 dnů, až ti zavolám, tak řekneš, vynechal jsem aspoň jeden den. A co, máš pravdu, že slovíčko cvičit smrdí trochu, no? No. Ale zas by bylo divný, když si vemeš ty různý naše prapředky, před homo ještě, tak máme za sebou třeba 8-12 milionů let vývoje, kdy jsme běhali, že jo, lezli po stromech, kempovali jsme, nežili jsme v domech. To je 10-12 tisíc let, kdy jsme začali nosit nějaký vědra a kopat pole a tohleto, takže by bylo divný, kdyby jsme byli zdraví, když nebudeme prostě běhat a chodit, že jo. No, no jakoby my to tady máme na dva způsoby. Ten jeden je, že to totálně přepalujeme jednostranně, prostě zatěžujeme to tělo určitým způsobem v té těžké práci. To je, a to, co dneska spíš platí pro většinu lidí, že my to tělo přestáváme používat. My si sedneme do té židle, sezení je pro nás vlastně velmi nepřirozený, proč se tady oba opíráme. Protože tohle prostě pro nás není úplně jako přirozený. A vlastně ty svaly nejsou používané. Oni... A používáme to tělo jako nosič na hlavu. To je primární. No, ono. Ještě my tu hlavu nosíme většinou takhle, u toho kompu tam máme, takže ona je bokem. No, no nic, takže jak na bolavá záda se to jmenuje, tam je na bolavá záda. A to je za peníze nebo ne? Takhle, tam jsou dvě. Je ta první, kde já vlastně řeknu i ty věci, které nějakým způsobem fungují. Základy a pak základy, něco komplikovanější. A pak je na každý, jestli má vlastně... A prodává se ti to? Tohle teďka nějakým způsobem běží. Já to teď celý předělávám, přepsal jsem to v oboje, aby to mělo víc mnohem jako... Řeknu předtím, to bylo... Teď se na to dívám, dělal jsem to před 2 lety, takže tak na můj vkus moc jako naučné, bych řekl, něco takového. Teď jsem tomu trošku, aby to mělo fakt šťávu, aby se ten člověk fakt uvědomil na mnoha těch věcech, jako jo, fakt zasmál se, jo, tohle dělám, to je přece... Dobře, tak to paráda. Nemůže. Hele, skříci, jak na bolavý záda, co je další? Pak jsou teda ty nástroje, co jsou jak bubny, tak ty píšťaly. A na to máš taky nějaký web? Jo, tam je to se jmenuje jak? Zpěv ticha, jakože zpívá zpěv ticha, ticho, zpěv ticha, ticha. CZ. Nevím. A tam jsou to vlastně, jako řeknu, hudební web, tam jsou prostě, jednak ty nástroje se tam nechá, vlastně člověk může pořídit, a druhá se tam může napsat, jsou tam nějaký videa z těch hraní, jak s dětma, tak prostě s dospělýma, takže pokud někdo chce pak někde na nějaký prostě akci, tak no. Dobře, dobře. A ještě nějaký? Ještě máš, ještě, ty máš jako pak vždycky, mám ještě, si vzpomínám 5 podpisů. Jeden, no pak mám ještě blog, vlastně svůj vlastní blogový stránky davidochap.cz, kde vlastně píšu, teď zase dlouho nebyl čas, takže poslední článek jsem někdy z března, ale tam píšu takový trošku zamyšlení a nějaký, řeknu, zprávy, novinky, protože žijeme na Kanárských ostrovech 7-8 měsíců vlastně z roku. Tak odsud nějaký věci. No. Super. A ještě nějaký projekt? Když bychom teda jako dojeli tu práci. Pak je teda poslední věc a to je vlastně v angličtině ty nástroje, taky mám to prostě přeložený do angličtiny. Je to vlastně v angličtině zase pro lidi z Evropy. Super. A ekonomicky teda si to, jak ti to jako vychází, když si dáme všechny ty jako projektíky? Hele, teďka v tuhle chvíli tak nejvíc. Vychází to? Jo. Možná na to se ptám. V tuhle chvíli v podstatě asi nejvíc jakoby peněz chodí z těch bubnů a z toho hraní. Mm-hmm. Protože já často slyším u lidí, kteří už jako cejtějí, že od pondělí do pátku v nějaké korporaci je fakt špatně, bolí z toho břicho, jsou nemocní, uvědomují si, co dělají. A často říkají, že já mám určitý standard a já se bojím, že půjdu dolů. A jo. Tak, to jako... to já jsem, tak to já samozřejmě, když jsem pracoval 4 dny, tak když jsem šel na 3 dny, tak jsem něco upsal. Když jsem šel na 1 den, tak jsem upsal desítky, nebo když to takhle řeknu, jako 1000 prostě. Co to znamená upsal, jak to myslíš? Prostě jsem měl najednou třeba o 20 000 mín. No a jak jsi jako, ale... jak ses tomu přizpůsobil?
Nějak zvlášť jsem se Máš dneska teda menší příjem, než když jsi měl ten plný úvazek? No, samozřejmě. Jako v řádově dá se říct o kolik? Třeba o 20. O 20% nebo tisíc měsíčně. Hmm. A jak to říct, jako je to pro tebe nějaký jako propad, nebo ne, co se týče no, jako takhle. Životního stylu, asi pocitu? Protože tady už možná tohle může být hezký můstek k tomu minimalismu. Takhle, já bych řekl, že v mém případě jako je velká výhoda, že mě ten minimalismus baví. Nebo baví mě čím dál líp, čím jako méně těch věcí musím obstarávat. Takže celá teda potřebuji, jako je to auto, protože když potřebuji hrát se 40 lidma, potřebuji naložit 40 bubnů, to vlakem nezvládnu. Takže auto. A to se ti tam vejde do tohle auta? Jo. To se tam za 40 bubnů se tam i vyspíme. A další věc, kterou teda potřebuji, jsou takovýhle tyhle krabičky, které zaručí to, že tohle to můžeme teďka tady vlastně říct a někomu to ukázat. Ale tedy jakmile jednou jsou, tak prostě jsou. Vlastně to, co je pro mě jako důležitý, je počítač, protože to je vlastně v tuhle chvíli ten nástroj, který to všechno je schopný pro ty lidi jednak udělat a druhá jim to ukázat. Jo, prostě. Jo, jo. Ale já si v podstatě nic jiného jako nekupuju. Jako vlastně nějakou nemovitost nebo ne? Jo, teď jakoby domek tady v Čechách, který teďka prodáváme, takže... A pak teda na těch Kanárských ostrovech karavan jsme koupili. Jo, karavan. No. Ale je to, jo, když se to vezme, tak zase, když jsme si vybírali domek, tak jsme si vybrali takový domek, kde nás prostě náklady na to žití, když jsme tady byli přes zimu, tak ve dvou lidech jsme prostě každý platili tisícovku a tisícovku na měsíc. Mm-hmm. Se vším všude, když to rozpočítáš, jo. Za dům prostě. Dobrý. Takhle jsme to chtěli, takhle jsme to měli. Mm-hmm. A ve chvíli, kdy tady nejsme přes zimu, tak třeba jsou ty náklady 300 za internet a 250 za elektřinu. Rozumím. Lednici prostě Dobře. Nemáme, protože tam je sklep. Mrazák nechceme prostě a takové věci. No jo. Protože zase třeba jíme tak, kdy jsme nepotřebovali mrazák, nechtěli jsme nic mrazit, nepotřebovali jsme nic mrazit. Mm-hmm. Jo, ve chvíli, kdy si řekneš, ne, jako nandám do mrazáku ty věci, tak samozřejmě ten, jako máš v bytě 20, až potřebuješ tam minus 20, to 40 stupňů, který musíš udržovat. Jako. Mm-hmm. A to je náročný. A zase, co se týče těch Kanárských ostrovů, tak vlastně, když jedeme tam autem, samozřejmě je to dražší, než by byla letenka. Jo. Nicméně zase máš za sebou třeba ten pocit, že si teda toho vzduchu nechal podstatně víc. Jedeš tam tou lodí, dobře, to taky něco vezme, ale je to furt prostě loď a jako doprava po zemi, jako ta stopa je úplně něčím jiným než letadlo. A druhá věc je, tam vlastně v tom karavanu zase elektřina je prostě ze slunce, tam solární panel a baterka. To si pamatuju z blogu tvýho. Dá se samozřejmě... Takže tam nejste na nic připojený, tam jedete ze slunce. Jenom to je slunce. Hezký. A vy stačíte si se všem, co prostě potřebujete. Prostě potřebujeme vlastně... Tam máte nějakou ledničku nebo ne? Ne. Ona tam je, ale my nepoužíváme. A jak to zvládáte? Tak my jíme většinou čerství jako věci, takže jednou... Odkud? Z trhu nebo? Jo, tak no, trhy. Nebo se tam, nebo a samozřejmě se nechá nakoupit. Takhle, nechá se tam, když víš kde, tak se nechá, najdeš strom, kde jsou avokáda u cesty, takže můžeš i takhle. Jo. A zase oni, když tam mají vlastně ty banány a avokáda, když to sklízejí, tak samozřejmě oni nějakou zase musí mít kvalitu, když tam přijdeš a řekneš, nemáte něco navíc, tak dostaneš třeba i... A druhá věc je, že tam, co jsme, tak tam jsou známí, který mají vlastně sady s těma avokádami, že zafouká vítr, všichni mají spoustu avokád, takže přijdeš třeba ke karavanu, tam je prostě taška avokáda, který bys tady dal, myslím, Mailand, takové 10 kg avokáda. Jakože už se znáte, tak oni ti přinesou tašku. Třeba nikdy ani nevím, kdo ji přines. Super. Prostě mě u dveří. Jako. Dobrý. A to je jen taková jako obecná dobrota, nebo je to nějak vyměněný, jakože ty jo, něco tak uděláš? Jo, tak my zase, když to tak víme, že mají rádi to vínko, tak jim třeba dáme vínko a něco takové. Dobře. No a můžeme ty Kanáry trošku, jako proč Kanáry, proč 7 měsíců, co vás k tomu vede a něco o tom životě tam? No hele, ono to jako vyplynulo, protože jakoby na Kanárský ostrov jsem vlastně, poprvé jsem tam byl v roce 2010, pak 11, tak 13 na Gran Canaria. A láska na první pohled, nebo? Jakože jo, už když jsem byl podruhý, tak jsem jako samozřejmě se mi líbil, byl jsem na Funoru, bylo tam takhle. Takže člověka samozřejmě napadlo, to by bylo jako fajn, takhle, jestli by to, ale v tu chvíli třeba ještě jsem byl, že ty 4 dny vlastně v té kanceláři a ta představa se zdála bych v podstatě naprosto jako nerealizovat, jenom takový jako
To by bylo pěkný, ale vůbec jako ten prostor mezi tím, jak se odsaď dostat do té fáze, kdy to takhle je, nepředstavitelný prostě. A potom vlastně jsme s kamarádem šli na jiný ostrov, takový, jakoby, řeknu, neturistický, kde se mluví jenom španělsky, a tam jsme, ten jsme prochodili pěšky. A tam, když jsem teda jako vlastně tohleto prožil, tak ten výstup z toho byl, tady bych vlastně chtěl žít. Jak úplně mi to vzalo za srdce, víš. To nebylo už potom tak nějak jako o té hlavy, že to tam pěkně tak dál, to všechno tam bylo. Ale ten pocit byl prostě něco jako, já jsem fakt jako patřím, nebo je to jako, Rozumím. já ty Čechy miluju, ale ten pocit byl vlastně na stejné úrovni. Prostě jako tohle je prostě naprosto. No a jsem, vlastně, když jsem odjížděl, tak jsem si dal do té hlavy, jsem si řekl, zase nevím jak, ale udělám všechno pro to, aby se to prostě stalo. Já vím, že tam jako chci bejt na nějaký čas aspoň a chci to zkusit. No a zadařilo se to vlastně tak, že to bylo v červenci roku 2013 a už v tom listopadu se zadařilo vlastně odjet na 5 měsíců, ne na tenhle ostrov, ale znova na tu Gran Canaria, kde jsem sehnal právě práci, protože jsem po internetu si našel vlastně webové stránky, kde byly nabídky práce, ale zadařilo se sehnat vlastně za 14 hodin týdně práce, bydlení, free. A placenou práci Ne, nebo ne. vyměněnou Jenom nějakou? vyměněnou za A co to to. bylo za stránky, vzpomeneš si? Určitě to byly, jedny jsou helpx. HelpX, jo, se taky Teď objevil teďka. myslím net. Teď si to jmenuje, buď Nevím. je to org nebo net. A pak je Willing Workers on Organic Farms, ne? Dvojtv, To neznám. Znám OOF. ještě jedno, ještě jsou jedny stránky. A To je výborný způsob, jak cestovat, mimochodem, že jo? No. jasně. A tam bylo takhle, ono jako většinou to funguje, že pracuješ 6 hodin za ten den a máš jídlo a ubytování. Ale já jsem nechtěl jako pracovat a 6 den, jako 6 hodin věnovat čas. Takže mně se moc líbilo, že to bylo vlastně těch 14 hodin. A ještě se nakonec, měl jsem být na recepci v hostelu a tak dále, jak jsem si, ale nakonec to vlastně dopadlo tak, že jsem tam poslal prostě právě ty věci, co dělám, psal jsem, je to v češtině, ale podívejte se, kdo jsem, abyste jako věděli, prostě mám to takhle, takhle to jako mít budu, tak jestli se to líbí, dobrý, pokud ne, tak aby jsme se jako zbytečně neminuli prostě nějakou představou. A paní napsala, super, to se mi jako líbí, přijeď. A přijel jsem a říkal, víš, co budeš dělat? A jsem říkal, no, na recepce. A říkal, ne, ty děláš ty stránky, takže pro mě uděláš prostě design stránek. Takže jsem pro Super. ně dělal vlastně něco podobného, co jako dělám. A ty si ty stránky děláš sám? Takhle ne design, ale dělám si jako tu funkčnost, Jo. jo, na šablonách, to No dobrý. jsem. No a tam jsem vlastně okusil najednou, aha, takže já tady můžu být 5 měsíců za vlastně, a už tenkrát A to najednou byl nějaký hostel teda, to byl že jo? hostel. Jo. Jo, ale najednou už se ukázalo to, Tam že jsi měl základnu. základnu, že když odjedu na vlastně na celou zimu, tak jenom tím, že odjedu, tak vlastně jsem v plusu několik desítek tisíc, protože tady neplatím za topení. A najednou to bylo jenom jako první, lidi říkali, jako ty jdeš na 5 měsíců na Kanáry, kde na to vezmeš? A já jsem říkal, no ono mi to vlastně, když to tak vezmu, vydělává, jenom to, že odjedu. No. Samozřejmě, že pokud bych tam někde chodil do práce a potřeboval standardní barák, tak je to někde jinde, ale tím, že moje potřeby byly, prostě byli jsme tam ve čtyřech na pokoji a já jsem s tím neměl se menší problém. V tu dobu jsem spal 3,5 hodiny denně, takže jsem tam chodil prostě v 5 ráno spát a v 8 jsem vstával, takže. A jinak jsem byl prostě v prostoru, kde byli lidi a jako neměl jsem s tím problém vůbec. To je ta nejpodstatnější otázka, co vlastně potřebuješ. To To je. kdybychom si dovedli jako zodpovědět. No, Ale já si myslím, že na tom to hodně stojí, jo? Že jako jakákoliv potřeba, kterou jako fakt cítíš, tě vlastně svým způsobem hrozně omezuje, aniž se to uvědomuješ. Protože ji musíš jakoby, takhle, jenom obecně řečeno, jo? Protože ji musíš pak jakoby naplňovat. Jo? Spoustu věcí, které jsem si myslel, že musím mít před 10 lety, se dneska ukázalo, že jsou to věci, které všechny jakoby vlastně pouštím, protože mě při, ne, no, když to řeknu jako tvrdě, tak mě připravili o spoustu času. No jasně. To ono je blbý, že když moc jíš, tak se ti vytáhá žaludek, máš jako víc, všim si, že toho pak sníš víc. A Takhle. tak stejně, tak když máš plnější peněženku, tak víc utrácíš. To je zákon, Já si zákonitost jako prostě. myslím, Víc příjmů, víc útrat. že spousta lidí, kteří jsou jakoby dobře, nějaký standard si vytvořil a ty jdou vejš, tak udělají zároveň to, že okamžitě vlastně to, co přišlo navíc, tak oni vlastně spotřebují. Že to není vlastně pro ně
aby teda mohli si víc odpočinout, aby mohli si zprostředkovat to a to, co vlastně cítili, že potřebují. Ale oni to prostě znova zaplácají za věci, které vlastně tak si nekoupí boty, takovýhle koupí si jiný boty, které stojí, jestli zvýšili prostě příjem o 50%, tak si najednou začnou pořizovat všechny ty věci, které jsou jako o 50% vejš a jsou vlastně úplně v tom samém, akorát, aby vlastně sehnali ten vyšší obnos, tak tráví větší čas nebo víc stresu prostě. Já jsem to našel teďka pod termínem past luxusu, kdy ten autor popisoval, kolik lidí naskakuje do toho zběsilého kolotoče po vysoké škole do nějakých právnických, auditorských firm s vizí, že v 35 budou mít vyděláno a budou na Kanárech jako ty odpočívat. No a pak v 35 zjistí, že mají na baráku obrovskou hypošku, děcka, za který je potřeba platit ve škole, auto nároční dovolený a vlastně jedou dál další prostě leta 12 hodinovek a nevyskočíš z toho. Je to fakt past, jo, to je jenom když jako, to neprokoukneš. Jako jenom když bychom řekli přesně to, co říkáš, jo. Ty můžeš jít na ty Kanáry prostě na měsíc a může ti to stát stejně jako tady. A nebo tam můžeš jít na týden a bude ti to stát 8x víc než ten měsíc. Jo. Ale jenom o tom, jak ty si to uděláš. Ale protože prostě ty lidi jsou jakoby sedřený a vyštěvený, tak si tam chtějí na ten týden prostě vlastně... No, oni mají ten... koncept dovolený, že jo? Jako to si musíš vygumovat z hlavy. Pokud máš dovolenou, tak... A to je ten princip toho, že vlastně, když ty jako musíš, že to řeknu, rubat těch 5-6 dní, tak pak vlastně potřebuješ si jít vylej tu hlavu, když to takhle řeknu, abys měl ten pocit, že vlastně něco můžeš. Jo. A proto i v tu chvíli budeš jako dělat divoký věci na tom alkoholu, protože vlastně máš v sobě papiňák těch všech krásně toho, řečený. Co bys rád, ale ty na to nemáš ani čas, ani a pak najednou je ten den nebo dva, kdy ty jako vlastně můžeš vzít ty peníze a s tím pocit jako já to teď někam dám, abych jako měl vlastně pocit, že vlastně můžu jako něco z toho života dostat, jo. A ještě jakoby o co víc děláš to, co tě nebaví, o to víc jsi jako zaplácanej tou divnou chemií a potřebuješ si to jako opravit v tom volným čase. Takže když jedeš na tu takzvanou dovolenou, tak prostě chceš fakt jako relaxovat, postarejte se o mě, pásek all inclusive a já prostě se chci mít teďka dobře. A vlastně můžeš být kdekoliv na této planetě, protože je to všude už dneska stejný, že jo? Jako nepoznáš z toho místa nic ti tam nedojde. Jenom si tam lehneš na pláž a do baru. A to je jedna věc. A druhá věc, vlastně ani nepoznáš to místo, protože samozřejmě budeš zase, řeknu, v hale pro turisty. Ty nejsi v tom místě, ty jsi v hale pro turisty. Ty nejedeš, jako, ty tam nepoznáš ani nikoho místního. A když to je stejný, jako když tady někdo, když tady potkáš vlastně v Praze cizince, který tady nosí čepici a tričko, který si koupil vlastně u Karlova mostu. A myslíš si, že si koupil něco českého. A ty jako Čech jdeš a říkáš si, ty krása. A ty úplně stejně, ty lidi prostě jedou někam do tady jedno si do Egypta a tam si koupí tu věc a myslí si, že to je z Egypta. A ten Egypťan řekne, ty krásu. Je to turistický úplně... průmysl. Všimni si, z čeho všeho se stal průmysl. Ale ty lidi to prostě průmysl chtějí. Průmysl zpracování potravin. No, ale ty lidi to chtějí, jako rozumíš. No chtějí. No. Kde to začali chtít, víš? Jak je to vůbec napadlo, taková blbost. Prodávat svoji práci za peníze, aby si pak mohli koupit život a v důsledku toho odjíždět někam na dovolenou. To je prostě, tohle jako není udržitelný a ono to časem vymizí, ale dneska, protože v tom jede většina, tak nám to prostě přijde normální. Jo. Proto mi je důležitý tady jako probrat Kanáry, jak ty to teda vlastně jako děláš. Když jsi teda zpátky k Kanárům s dovolením, jo? Chápu těch prvních 5 měsíců, 2013, pak se teda vrátil, už si viděl, že to jde. Mm-hmm. To byl ten moment, kdy jsi spořídil auto tak, a už jsi jako... Jo. Já jsem v podstatě, jo, protože když jsem tam byl těch 5 měsíců, tak 5 posledních týdnů jsem si udělal volno. Vzal jsem prostě batoh, v kterém jsem měl všechno, co vlastně potřebuju k životu. Pak jsem zjistil, že toho potřebuji třeba i jenom polovinu. A prošel jsem 3 ostrovy pěšky vlastně s tím, že jsem hledal už místo. Možná moc mluvíš moc rychle, tohle bylo velký, co jsi teďka řekl, ten s tím batohem. Jako, jak byl velký? Víš, jsi říkal, všechno, co potřebuji ke svému životu, bylo v tom batohu, pak jsem zjistil, že možná to byla ještě polovina. Jo, takže ten batoh takhle... Tohle mě vždycky baví na tom cestování, že si vlastně jako vystačí s batuškem a vlastně fakt nespotřebuješ. No, on ten batoh byl docela, protože zase, víš, jak, takhle, on ten batoh nebyl tak malý, on vážil 25 kg z toho důvodu, že jenom 7 kg byly tyhle krabičky, které měly těm lidem pak něco ukázat, tak dobře. A další věc je, pokud tam vlastně to jsou hory a na tom jednom ostrově třeba v sobotu, v neděli nic nekoupíš, takže jídlo sebou. Jídlo, prostě. Vodu. Vodu, hlavně vodu.
takže to bylo další třeba. A pak počasí teplý a studený, ne? Když ležeš nahoru. Tak, jo, u moře dobrý 15, no. Ale nahoře 5, takže no, zase přesně. Oblečení. Takže nebylo to až tak lehký, nicméně spoustu těch věcí jsem prostě nepoužil. Hmm. Ale bylo jako fajn a hodně se mi to zapsalo jako uvnitř, jako ten pocit toho, že prostě tohle to je to, co je s tebou a zbytek prostě není. Hmm. Ale jediná věc, která mě tam jako by limitovala právě, protože jsem to všechno nahrával, tak jsem pořád potřeboval prostě nějakým způsobem ty baterky dobíjet a tak, takže jsem se stavoval v těch kavárnách a podobně. Mě ty věci těžký můžou být v tom autě a já můžu s tím batuškem takhle jako běhat, kde jako potřebuji. Super, jak to člověku někdy dojde úplně, jako, že ti to jako nedojde, že musí tě někde jako posadit do auta. A to se mi tak zalíbilo, že jsem vlastně odjížděl s tím, že přijedu do Čech, prodávám malý auto, v kterém se nedá spát a kupuju velký auto, kterým tam pojedu. A že to bude zázemí, že to vlastně bude ten barák. Jako. To, co máme tady jako super. Dům, že, ale vlastně to bude sloužit k tomu, aby tam byly ty těžké věci, které nemusím v tu chvíli to sebou míst, aby tam bylo to zázemí, teda to elektrický, a koupil jsem si solární panel malej, kterým vlastně jsem jako dobíjel, když to auto díl jako stojí, abych nemusel mít nastartovaný motor, aby to tam běžel, když tam to slunce tam je. A na to nabiješ komp, kamery, tak, všechno, jo, tyhle ty malé věci tak. V pohodě. Pěkný. No, takže prostě auto takový, kde vlastně, a zase, aby to nebylo velký auto, který bude jezdit za 12, prostě s tímhle se dá jezdit za 7 metrů benzínu, nebo... A to jak se to jmenuje? Co to je? Dacia Docker. Aha. Jo, takže ve dvou vlastně hubených lidech se tam dá spát, plus jako máš tam věci na... Všechno. Rozumím. Další věc, když pak chceš udělat výlet, tak nepotřebuješ hánět nic, prostě někde zastavíš a tam se prostě vyspíš, máš tam malou prostě bombu na udělání rejže. Rozumím. Hele, a ten život teda na Kanárech vypadá jak, když tam jste těch 7 měsíců? Jako jak vypadá typický den, týden, měsíc? Jo. Čemu si věnujete? Hele, vlastně byl jsem, zatím jsem tam takhle byl jakoby dvakrát, jednou jsem byl sám, teď jsem byl s přítelkyní, takže bylo to jiný v tom hostelu, bylo to jiný teďka. Spousta lidí má pocit, že jedu na 7 měsíců na dovolenou, že jako tam 7 měsíců ležím na pláži, případně tam jako na té pláži takhle jako píšu, tak za prvý na pláži není nic vidět na tom kompu. Za druhý ten mořský vlhký vzduch, i bych se bál tam takhle často sedět, že by, myslím si, že by to ten komp jako nedal. A další věci, že se člověk potřebuje trochu soustředit. Já jsem tam samozřejmě jakoby tvořil ty věci, které dělám, jakoby ty, psát ty články na ty weby, na ty blogy. Podívat se dvakrát za den, jestli jsou teda, jestli někdo objednal buben, tak samozřejmě to vyřídit, obstarat, poslat to tady vlastně do těch kamarádů, který to posílá. Takže tohle všechno ten čas jakoby bere. No. A bylo to vlastně i v ten minulý rok, takže ještě stále je to jako potřebu, aby to nějakým způsobem trošičku jakoby povyrostlo ty moje aktivity, aby to prostě jako zabezpečilo to všechno, co potřebuju. Aby si měl vyšší příjem, z toho myslíš? No, to vlastně a takže jakoby dost vlastně jsem jako řeknu pracoval tvořil. Vlastně. Teďka tenhle ten rok by to měl být už o něčem trošičku jiným, protože jakoby jednu věc, kterou plánuji, je vlastně projet ty ostrovy si takhle za sebou všechny. Mm-hmm. Jo, asi třeba měsíc vzít prostě volno a prostě celý to projet tím autem, kde teda bude zázemí, protože nebyl jsem třeba na těch dvou nejblíž Africe, hodně mě zajímaly, to je taková věc jako pouštní, to je měsíční krajina, nic tam není, takže se tam někam blíz na kopec a prostě tam sedět, kde tam je prostě jenom ten písek a ten vítr, super. Taky zajímavá věc. Takže doufám, že to tenhle ten rok bude maličko už o něčem jiným, ale ty dva roky předtím byly vlastně furt v té fázi, kdy jsem potřeboval to malinko jako... Mm-hmm. Hele, a proč tam, Davide, když tady třeba chodíš do nějakých těch školek hrát na nějaký hudební nástroje, proč to neděláš i tam? Hele, já tam sebou bubny mám a přiznám se, že jedna věc, nebyl jsem si úplně jistý, jestli dokážu ve španělštině to předat úplně tak, jak bych chtěl. Samozřejmě není to limit. Byly tam i nějaký vlastně pak už jakoby nabídka, já jsem to víceméně, musím říct, jako trošku nestíhal. Teďka tam zase povezu bubny, věřím, že ty už něco tam jako se nestíhal, jako že jsi měl hodně jiného toho psaní a kolem e-shopu. A ty dobrý, ty se dovedeš zaměstnat. Cože? Jak se dovedeš zaměstnat na ostrovech? Hele, tak jako mě ty věci, mě to jako baví prostě, ta tvorba mě baví, jo. Ale zase je pravda, že asi úplně hodně podobně jako ty to mám, že stává se mi,
periodicky, že naberu hodně věcí a zase to mám tak, že když teda něco jako většinou slídím, tak to jako hodně nerad, když už to fakt nejde, tak to jako samozřejmě zruším, někdy to nejde. No, no, no. Ale jakoby stalo se mi v tom životě tak minimálně třikrát, že to bylo totálně neúnosné, že jsem fakt musel potom jako i spolupráce rozjetý, prostě fakt jako prostě rušit. A je to teda čím dál lepší, dávám si jako větší majzla, že když už cítím, že ten nájezd, tak se snažím. Teď jsem měl třeba týden, kdy jsem si řekl odteď, prostě na všechno, co přijde, říkám ne, i kdyby to bylo sebelákavější. Prostě. To mám taky. A ten týden mi to fakt chodilo a všechno jsem to teda řekl ne, i takhle je to třeba teďka před tím odjezdem, protože zase chceš odjezd na 8 měsíců a chci zabezpečit, aby všechno fungovalo. Tak já prostě třeba i ty daně dělám na třikrát, než odjedu, tak to všechno zkompletovat a předat to prostě pak na konci, že potom ten leden únor prostě to vlastně udělat. A pak, když přijdu, tak si zase vzít všechny ty doklady, které tady vznikly za, vlastně za těch 5 měsíců, takže já to dělám na 3x. Jo. Teď tě napadá zdravotní pojištění, máš doma EU, tam se nějak nepřipojišťuje, že jo? Hele, mám EU, ale já se připojišťuju, jakoby, jo. Aha. Vlastně turisticky, tam máš, jako, máš nárok, v rámci toho EU máš nárok, jakože když, já nevím, když ti řeknu, když si ti někdo vyrne, nebo když si vyrazíš zub, tak oni ti zastaví krvácení, ale třeba už ti tam jako úplně nemusí dát, nebo je to takový, tak jako nechodím k lékaři, nebo jsem tam roky a roky, ale jakoby, jasně. Ale je to, já nevím, na těch 8 měsíců to stojí asi 4 500 na měsíc, prostě s tím, že... Rozumím. Hmm. Super. Tak jsme ho probrali trochu, co myslíš, co ti ještě napadá? Takhle, tam ještě druhá jako věc, že... Že lidi, když řeknu, že jdu na Kanárské ostrovy, tak přesně ta představa jich je, že tam někde bydlím jako v hotelu nebo v nějakém jako městečku rezortním a vlastně musím na to mít jako ty peníze, protože ta představa je, týden na Kanárech je 11 až 20, podle toho, jestli je to all inclusive nebo a jaký je to místo. Tak my tam jako žijeme třeba za 100 euro na měsíc. Jako. Za 100 euro na měsíc? Plus minus, nebo třeba 150, to záleží, co všechno si jako to, ale když jako řeknu to jídlo a nějaký to, prostě ten karavan benzín, tam máte někde zaparkovaný, tam je, no. jako kde, tak jako někde u cesty? Nebo? Ne, ten je tam v kempu, ale ono se to normálně vlastně vůbec, jako, to bylo s velkým štěstím, ono se nedá tam jako takhle, aspoň tam, kde jsme my, nedá se tam to místo sehnat. A bylo to jako s velkým štěstím, že mi řekli 4x, že ne, že to nejde, já jsem řekl 3x, že bych rád nějak domluvil, až to domluvili prostě. No, takže to jde. No, jak? No, nevím. Jo. Ten minimalismus je zajímavý. Mě to slovíčko taky trochu jako zasmrádlo, jako to cvičit tobě. Spíš se mi líbí vědomá skromnost. Ale obecně je to pro mě o té nejdůležitější otázce, co vlastně jako potřebuješ. Skutečně, což ve společnosti, která se přejídá a je na tom postavená, že když by se nepřejídala, tak prostě skolabuje, tak je to dost těžký. No. Tak mi přijde proto hrozně důležitý vody takhle někde, kde si to jako můžeš zkusit, kde nejsi úplně jako tlačenej, ty ještě nemáš tohle auto, ty ještě nemáš vlastní dům, nebo já nevím co. Mi to přijde pak jako snažší. Ale přijde to hrozně důležitý a myslím si, že do budoucna bude víc a víc. Jakože doba přejídání skončila. Ono, spousta lidí to prostě, mladých, to prostě pochopila, nebo pochopila, to nejde o pochápání. Prostě si to zkusili a řekli prostě ne, ty my si jdem koupit tamhle rozpadlej statek. A budeme tady pěstovat rajčata prostě. A to je to, co budeme dělat. Jako. A zkusili si prostě pracovat ve firmách za 60-70 a zjistili, že byli mrtví a teď, že a je jich víc a víc, těch jako mladých lidí, z toho se raduju. Jo. Slyším právě v těch velkých firmách, že nemůžou sehnat lidi, že tam nechtějí jako už utročit. Třeba jakoby se mnou to asi trošičku, já nejsem úplně zemědělec, se přiznám, že mě spíš baví takovýhle jako věci jako informační, jak to těm lidem dál to, ale vlastně zase si mě to nějak jako, nevím, mu prostě našlo, že mě je prostě dobře, já to asi tím, že asi jsem taky i vnitřně línej, ale mě opravdu, jako když ty věci jsou okolo mě a já jenom vím, že mají nějaký místo, jenom tam nosit, tak já vždycky, když tam tu věc nesu, tak si říkám, proč mám tohle věc, ty, na co to mám, prostě teď, já bych to tam nemusel nést. A když si to jako vezmeš jako fakt jako na to všechno,
tak zjistí, že mě to prostě vnitřně jako zatěžuje. Já tam cítím ty vlákna prostě. Jsi jako uvědomíš, proč máš nějakou věc, jako no. že jo, že když na... prostě si, když řeknu, no. že tady je prostě hrníček, který já prostě nepiju, a je třeba hezký, tak já se nejpodívám a řeknu si, já prostě ten hrníček pro mě to nemá jako význam. Mě to bere energie, on jí má, kus tými energie, protože taky mě patří. A já teda jako buď ho jednu za čas umyju, nebo někam postavím, ale už tohle, je to možná jako, jsem pro někoho to jako ujetý, ale mě to prostě takhle jako prostě v tom vnitru jako zní, jo. Úplně, že rozumím. Já myslím, že jako dobře, nejlíp je to vidět na takových těch velkých, jakože když si pořídíš auto, to víš, že prostě kromě toho, že do toho furt musíš něco lejt, tak bacha, jakože pneumatiky, pojištění, někdo to i čistí, že zvenku, zevnitř. Různý ty kapaliny, pravidelné kontroly. No, to je taky jako mimochodem jedna z největších absurdit, mi přijde jako automička. To je jako zbytečná věc. Jako jaký biznis kolem. Autokosmetika je dokonce obor. Jsem zjistil. To jsou jako věci. No, nebo byt auto, teda byt barák, že ho si koupíš a teď se to prostě musíš starat, uklízet to, že jo. Prostě. Tak na tom si myslím, že to je vidět ještě líp než na nějakých hrncích. Takhle ono asi jako ještě další věc je samozřejmě. Tady, v téhle ty, prostě kde jsme položený v Evropě, tady tu zimu nedáš bez baráku. Nebo dáš, ale musíš být teda hodně hustý. Jako. Takže pro normálního člověka to úplně není. Nicméně si můžeš samozřejmě vybrat, jestli ten barák bude stát 8 mega, nebo jestli bude stát 600 tisíc. A my věřím, že za 600 tisíc teďka seš schopný tady prostě postavit dům z té slámy, z té hlíny, to uplácat, že to bude teda... Bude to fungovat těch 60-70 let, co potřebuješ víc prostě, děti si můžou uplácet svůj vlastní potom, nebo ať si ho dopláce jako ještě pak ospevněj. A jo, že máš tu volbu, jako. Samozřejmě můžeš říkat, no, ono to jako nebude fungovat a sláma o to schně. Můžeš to říkat, anebo se můžeš jít zajímat a můžeš zjistit, že to tady dělá prostě kluk, který na tom dělal disertaci a že ti nabídne 5 různých řešení, na který neřekneš ani A, protože on ti vysvětlí, že to snít nemůže, protože má technicky vyřešení, že tam nebude kondenzovat na ty slámě prostě ta voda, i když je to v doteku s tou studenou cihlou a tak dále. Prostě jde to, ale je na tom člověku, který jako jestli si zvolí to nebo ono. Jako je to, jestli si zvolí, budu v té Praze, protože ty děti tady mají tohle, ano, mají, anebo budu teda někde v tom jiném městečku, ale třeba jim nedopřeju ty jakoby nejlepší školy, třeba jim dopřeju mnohem lepší školu života, že budou lítat v lese a rozbijou si pusu a prostě když někdo něco udělá, tak ten druhý to nezažaluje a podobně. A teď je na tom člověku, co je pro něj důležitější, jestli teda vidí to gro v tom papíru prostě British School, anebo vidí prostě to gro, že si tam ty děti budou moct jít prostě natrhat jabka, z kterých jako se nepřiotráví. To je jako... A můžeme tvrdit, že máme tady ten byt v té Praze, tak nemůžeme žít tam. Jako... Je to výchozí situace a neznamená to, že to jde vyřešit, nebo že to má někdo vyřešit během týdne nebo měsíce, ale pokud si tohle srovná, tak prostě do 3 let může být tam. A může to i s těma dětma prostě zkomunikovat tak, že to nebude, že jim bereš něco, že jim bereš kamarády. Prostě dokáže jim představit ten život úplně v jiných rovinách a polohách, takže pro ně to ve finále bude jako fajn. Jo? A to je jenom neznamená to, že by se někdo vymlouval nebo tak, je to na každém. To není, že by to nějak mělo být a že by neměli žít lidi ve městech a v Praze. Ne, to je úplně jako v pořádku, ať každý je tam, kde chce být. Nicméně si, ať chce nebo nechce, plně nese zodpovědnost za to, jak prostě žije. Jo. Prostě určitý věci se k němu nedostanou a určitýma věcma prostě bude trpět. Jako můžeme nadávat, že tady smrad, prostě já taky jezdím autem. Je to tak, prostě dobře, aspoň jsem zvolil teda LPG, který generuje minimum prostě těch jako splodin. Jo. To je možná pěkná tečka. No. Ne, já myslím, že jsme to docela probrali. Jo. Děkuju. Taky.